Galerie Linhart si vás tentokrát dovoluje pozvat do horské vesničky Olešnice v Orlických horách. Nacházíme se ve ski areálu Olešnice v Orlických horách, kde máme možnost využití dvou lyžařských vleků o délce 300 a 500 metrů. Čekají nás tu čtyři upravené sjezdové tratě o délce 3,5 km. Zajímavostí zdejšího areálu je, že zde mají široké svahy pro začátečníky i pokročilé. Tak my jsme především zaměřeni na rodiny s dětma, na malé děti, hlavně protože tratě jsou široký, bezpečný, není v podstatě žádný stromy, nejsme ohraničeni nikde, čili je hlavně důraz na bezpečí. Dále je možné využití bezplatného parkování o kapacitě 200 míst, také i pro obytné vozy. V areálu se nachází půjčovna lyžařského vybavení Profesionální servis. Také zde najdeme lyžařskou školu pro nejmenší, ale i pro nejstarší, kde používají nové moderní výukové metody. Zde se vás ujmou profesionální certifikovaní pracovníci, jak na lyže, tak snowboarding. Areál nabízí široký výběr jídel a nápojů, kde je možné se občerstvit v příjemném prostředí. Dále je možnost i ubytování ve zdejším areálu zaměřeném na rodiny s dětmi. Pokud si chceme udělat procházku do zdejšího centra Olešnice, je to zhruba 1 km chůze. Tam můžeme navštívit zdejší restaurace, restauraci U Anděla, kde můžeme ochutnat českou kuchyni. Olešnice vznikla v 11. století při soumárské stezce z východních Čech do Klocka. Nejstarší písemnou památkou o Olešnici je zápis z 11. července 1345, který je uložen v archivu Pražského hradu. Na městečko byla Olešnice povýšena roku 1607 císařem Rudolfem II. S udělením obecního znaku. Olešnice se nachází v nadmořské výšce 610 metrů nad mořem. S nejvyšším vrcholem Vrchmezí 1084 metrů nad mořem. Kromě množství soch umístěných po celém našem území jsou největšími pamětihodnostmi lovecký zámeček ze 17. století, kostel svaté Máří Magdalény a Ucův mechanický betlém, o kterém nám vyprávěla slečna Denisa Bachurová. Ucův betlém a pan Josef Uc se narodil 28. září roku 1896 v Horní Olešnici, byl nejstarší ze 7 sourozenců a jeho rodiče vlastně zhruba 5-hektarovou usedlost. Jako 14-letý s nadšením sledoval dění v sousedním mlýně, kde v roce 1910 byla nainstalovaná malá elektrárna. Pro Josefa totiž byly stroje obrovským magnetem a tak si před první světovou válkou nechal v domě svých rodičů zabudovat dva tkalcovské stavy, které byly poháněné elektrickým motorem. Brzy ale přišla válka a ta tkalcovskému řemeslu příliš nepřála. Z období války nemáme o Josefovi žádné zprávy, ale pravděpodobně byl povolán k vojsku. Po válce se vrátil, oženil se s ženou jménem Marie, se kterou si zde koupili budovu, kde si zřídili byt a tkalcovnu z 8 stavy. V této době také začal Josef s plány na stavbu betléma. Betlém stavil v prvním patře svého domu, kde také vymýšlel nápady, jak by přečil konkurenci. Jemu totiž nestačilo, aby postavičky jen tak volně popojížděly na pásu, proto je rozpohyboval. Figurky, kterým také říkal daráci nebo darovničci, tak hýbají rukama, nohama, hlavou a vzájemně se od sebe přibližují a oddalují. A vlastně vznikla tak dokonalá iluze průvodu přicházející vítat narození Ježíška. Turci se také podařilo do betléma zabudovat gramofon s dvěma talíři a přenoskou, která oba talíře navzájem přehrávala, ale momentálně to nefunguje, ale do budoucna určitě toto budeme chtít dát do provozu. No, osud mu ale bohužel nedopřál dílo dokončit. Na podzim roku 1944 ho do hlavy zasáhl kus špalku, který řezal na cirkulárce a smrtelně ho zranil. Betlém tak vlastně zůstal rozpracovaný, jak ho Josef zanechal. O 9 let později zemřela i jeho žena Marie, která betlém odkázala své sestře Růženě a ta jej uschovala na půdě bývalých starých usedlíků Klárovi v Horní Olešnici. Až v roce 1967 byl betlém převezen do muzea Vrchné nad Kněžnou, kde byl uschován více jak 30 let. A do míst, kde byl vytvořen, se vrátil až v roce 1990. A vlastně znovu sestavený, zrekonstruovaný a zpřístupněný veřejnosti byl 30. dubna roku 2000. Penzion, hostinec, lovecký zámeček ze 17. století.
Za zmínku stojí, že Lovecký zámeček je první budovou Olešnice. Lovecký zámeček byl rekonstruován v roce 1961, kde vznikla knihovna, od roku 1975 do roku 1998 a v roce 2003 přebudování na restauraci, kde se vystřídalo 6 provozovatelů. Od 4. dubna 2008 převzala restauraci rodina Henslová a Uhlířová, kde postupně vybudovali rodinný penzion, kde najdeme příjemné posezení ve dvou salonech s domácí kuchyní a s možností ubytování. Pro televizi OMTV24 Vladimír Linhart, Olešnice v Orlických horách.